Tak jo. Tak jo, takže dámy a pánové, vítejte u dalšího týdne, respektive u dalšího dílu našich improvizovaných scenaristických nefiltrovaných porad. My proto hledáme název, možná se to bude jmenovat něco jako Hot Takes. Co si o to myslíš? Já myslím, že to už je na Pornhubu. Tak jako bych odhadoval, že na Hot Takes bychom si měli založit OnlyFans. Hot Takes. Ne, já už vidím i to logo. Hele, to uděláme. Logo s plamenama a tak. S takovýma plamenama, jako jsou na vytuněný Škodovce Oktávy. No. Sraz v novém strašecí. Bude to něco jako... Já to úplně vidím. Bude to vypadat trošku jako logo Burger Kingu, ale bude to super. Víš, nebo tak... jako ne Burger Kingu, ale jako takových těch, víš, jako takovýho toho vždycky tý řady těch nových hamburgerů v Burger Kingu. OK, super. Takže dámy a pánové, jenom byste to pochopili, tohle je každá neděle něco jako scenaristická porada, kdy se tady s Ondřejem budeme tady v budoucnu i s dalšími lidmi, budeme si sem i zvát lidi nejrůznější, se kterými se budeme bavit, ale prostě hejte, všechno nějak začíná, včetně toho, že třeba já už jsem si vylepšil zvuk, někdo si stěžoval, že mám mikrofon, takhle já do něj mluvím už líp. Jo. A taky vylepšil zvuk, že jo? A Ondřej si taky vylepšil zvuk, prostě pracujeme na tom, zlepšujeme to a to je to důležité. Každopádně, jak jsem říkal, tohle to je taková věc, kdy my v podstatě jako fakt jedeme jenom to, co nás zaujalo během minulého týdne a čemu se asi ještě budeme věnovat v týdnu následujícím a bude to tak půlka, tu, kterou vidíte vy, co nejste předplatitelé, tak to, co vidíte vy, co nejste předplatitelé, tak bych vám chtěl říct, že vidíte jenom půlku. Druhá půlka je pro předplatitelé. Ty to vidí celý. Je to rozstřižený někde tak jako bajvoko v půlce. Zatím se nám nepovedlo rozstřihnout to uprostřed věty, ale i na to možná dojde. Prostě tak budeme chvíli plakat. Tak, je to... Ty jsi to řekl asi jako daleko banálnějc, než já za ty dvě minuty, co jsem se to snažil vysvětlit, ale v podstatě informační hodnota tvých dvou slov byla stejná. Ano. Takže Ondřej, co tě zaujalo ze všeho nejvíc? Tak já myslím, že zpráva číslo jedna je samozřejmě, jsou narozeniny pana bývalého prezidenta. Nekecej, to tě zaujalo, jo? Jasně. A tak jsem si vzpomněl na jeden vtip. No. Určitě tam padala spousta vtipů. A myslíš u Miloše Zemana? No, na hluboké určitě, jako pan prezident tam trousí ty svoje bonmoty, sype je z rukávu. Tak jsem si vzpomněl na jeden vtip, který mě opravdu rozesmál. Jeho nejlepší, jinak ty jeho bonmoty jsou většinou, řekněme, že se v humoru se trochu míjíme s Milošem. Jo, ale tohle to chci ukázat. Pozor, tady zase jako share screen, boomři se pokoušejí ovládat počítač. Ano. A teď to bude. Tohle je můj oblíbený vtip od Miloše. Snad se to zobrazí. Já mám teď nějaký hrozně pomalej počítač, takový důchodcovský, ale tohle se mi hrozně líbilo. Ještě nikdy jsem nebyl opilý? To je ten vtip? Ano. Jo. Nebo možná to myslel vážně, ale mě to rozesmálo. Tohle jsem bral jako dobrý pokus vohnout. To byl... Hele, ale to je jako hezký. To je jako hezký. Ten člověk ví, kde je, ví, jak funguje a prostě, hele, já si myslím, že tady je 10 milionů lidí, kteří to můžou dosvědčit. No, jasně. Hele, ještě mám pozor. Má na té oslavě jeho životopisec a dvorní spisovatel, jeho bard Luboš Procházka. Ano. A ten ho zachytil tam a na svém Twitteru, na jeho Twitteru to je, na Twitteru Luboše Procházky. Zachytil ho, když padal z vozejku nebo tak něco? Doufám, že ne.
I když to je taky dobrý. Ale já mám strašně pomalý počítač. Musíme vydělat víc peněz, abych si koupil rychlejší počítač. A Počkej, tak já můžu Twitter Luboše Procházky dát já? Čověče, tady hlavní stránka. Ne, tohle to prostě nechci. Já nevím, prostě tam je. To nevadí. Ale nevadí, dostaneme se k tomu. Tady máme Luboše Procházku. To není to, co jsem vám chtěl ukázat, ale to nevadí. Jo? To už já to dám na stage. Jo, teď to zobrazím. Teď pomalu, no právě. Mám nějaký senilní připojení k internetu. To je boží. Hele, ty máš dokonce několik koleček. No. Já mám několik koleček navíc. Tady to se mi líbilo. To není to, co jsem vám chtěl ukázat, ale stejně tohle je jako hezký. Co to je? Všímá. Vrcholní čeští politici se na takové přání do této chvíle nezmohli díky Miloši. Miloš Zeman, prezident České republiky, přeje Jiřince Bohdalové. Moc na tebe myslím, milá Jiřinko. Ať se co nejdříve vyzdravíš, jsi zase fit a opět kolem sebe šíříš báječnou náladu. Jak umíš jen ty. Rád se vždy nechám tvým humorem nakazit. No, takže se těším, až se uvidíme. Tvůj Miloš. A tady... To je dojemný. Jako nevím, vem si, že se ve 3 ráno probudíš a tohle uvidíš nad svojí postelí. Hele, ale já jsem to, já jsem se tady podíval na Twitter Luboše Procházky, který tady píše. Počkej, kde to mám? Teď jsem to vypadl já. Miloši Zemanovi zaspívala na oslavě 80. narozenin například Iveta Blanarovičová. Evropští státníci seděli společně s oslavencem u stolu. Blesk a tak. Gratuloval, no. Tady si všichni gratulovali. Tady jsou ty evropští státníci. To je Robert Fico a ministr vnitra Robert Kalinák. Ano. Tohle jsem chtěl ukázat. Ano, teď tady ukazuju na obrazovku na něco, co divák nemůže vidět, na co ukazuju, ale je to ta fotografie, otevřel to správně, kde sedí Miloš Zeman a co si, podle mě vypravuje hrozně sprostej vtip. A já jsem si říkal chvilku, že bych jako z legrace vymýšlel, co to je za vtip, a pak jsem si říkal, ne, touhle cestou ani hot takes se nesmí vydat touhle cestou. Ne. A pak jsem jí tady chytil. Ne, a ta Jiřina Bohdalová, představ si. Vůbec. No, tak. Vlastně. Ovčáček mě držel ruku před očima a schválně si víš, koho si nahmatal. Jo? Hráli jsme takovou hru u nás takovou. V Lánech. No a pak mi sundá ty z očí a já držím baláka. jo. To jsme si zase hráli v oboře. Jo. To vám bylo teda v Lánech veselo. To je strašný, no ale... Černá zvěst s hrůzou utekla. No ale hele, Kalinák i Fico se velmi dobře baví, jenom připomeňme, že tohle to je... předseda slovenské vlády a tohle to je chlapík, který byl ministr vnitra vlastně jako i na poměry Slovenska je to ministr vnitra, který je docela ostrý ministr vnitra. Je. Jestli se nepletu, tak to byl ministr vnitra v té době, kdy tam probíhaly ty vraždy těch novinářů. Ale tak jako to je na Slovensku taková normální ta. Ale jako, hele, jelo to. Tady vidíte Luboše Procházku, který dělá rozhovor s prezidentem, který vypadá velmi, velmi dobře a spokojeně. Jako vždycky mluví hodně ke svému břichu, ale vypráví nám něco, čím vás nebudeme zatěžovat. Ale tohle to by taky bylo dobrý. Jako milí spoluobčané. Představte si, že jsem měl řízek.
Hele, ale když už mluvíme o narozeninách Miloše Zemana, tak já jsem viděl, protože se hodně mluví o tom, co vlastně, že vždycky, když bylo takový to, ty fotky, když byl ještě Miloš Zeman prezident, tak byly vždycky takový ty fotky, jak on tam někoho má na Pražském hradě nebo v Lánech a na před sebou na stole má nějaký většinou chlebíčky nebo něco jako strašně hnusného. Jo. Víš, jak to vypadalo, takový ty fotky? Vzpomínáš si na to? Nevím. Jo, myslíš, jak tam měl vždycky nějaké šílený chlebíčky a tak? No. A já teď, jsem brutálně nepřipravený já, ale Miroslav Singer, bývalej... Ano. Bývalej bývalý guvernér, ano, je to bývalý guvernér České národní banky. Je to opravdu ten jeho účet? Fakt. Ano. Fakt, protože na té fotce byl někdo, kdo mu byl hrozně nepodobný, ale to je jedno. To je jedno. Je pravda, že řekněme, že je on, dává smysl, že by ho tam Miloš Zeman pozval. A ten měl super, ano, to jsem četl. Měl moc hezký popis zasedání toho, co se tam jedlo, ale já to musím najít a nejsem si jistý. Ale pamatuju si, že byly k snídani byly panáky a... Jo. Počkej, já se to pokusím najít, protože teď mám pomalý počítač já. Já zatím můžu bubnovat. Bubnovat? Jak mám ten novej mikrofon, tak to je slyšet. Jo. Tak, já to bohužel nenajdu, ale... To nevadí. Je to velká škoda, protože... jo, tady. Já to viděl. Hot take, hele. Tady to je. Tady jsem to našel. Zažil jsem Lány. Nedělní oběd. Panák z koláčky. To byl asi předkrm. Ajdam salámy, Frankfurt s párkem, hněucený brambor a vepřový plátek z Uho. Puding se sirupem, šlečka ze spreje, Plzeň a jeho africké z litrovek. Opékání špekáčku. Jen já a AB jsme odmítli slivku a zmizeli před vůsty. Plebejec, no. Ty vole, jako... Je to jihoafrický z litrovek. Že jako se... že ty sedmičky, to je taková ta věc, která je to hrozně nepraktický balení, když máš větší spotřebu, když jako jedeš, když seš taková kubatura, jako je Miloš Zeman. Tak jako, ty vole, rozumíš, jako sedmičky, to je... Tak ne, ale já přemýšlím, že ty narozeniny musely být fakt famózní, protože to je takový to, jak tam ty lidi sedí, teď si představ, jako ty Slováky, že jo, jakože toho Fica s tím Kaliňákem. To je opravdu, jako Slováci jsou jako blink, ty jsou zvyklí na to, jako jíst opravdu, jako víš, tě stejky a to šampaňské a tě to a tamto a teďko tam prostě před nima přistane nějaká, jako ty vole, jako vepřová a frankfurtská a ty vole, jak, já bych chtěl vidět ten Ficův výraz, jako když říkal, já nemůžu, já jsem byl postřelený, já mám ještě furt špatný žaludek, já nezlobte se, já to fakt nedám. A Kaliňák říká, hele, z bezpečnostních důvodů já taky nemůžu. A pak tam sedí třeba ten Tvrdík a ten říká, tak já bych si takhle, ale ne, já jsem po rakovině, já taky nemůžu. Víš, já teď všichni jako... Tvrdík drží smutek za České aerolinie. No. Ale jakože, víš, že si nedokážu představit, že by ty věci skončily jinak, než že se tam všichni jako strašlivým způsobem potom poblejou. Ne, já myslím, že tam Miloš Zeman požere a pak jako v té opilosti pak mají ty drunken munchies. Víš, že už jsi schopnej sežrat cokoliv. Jo. Ten Fico tam bude chodit a bude mít na sobě nějaký ten bramborový salát a vlahký salát a camping salát. Bude to mít různě pokydaný po sobě. Bude to takový to, jak, no, takový to, že budou vypadat, jako když seš v Londýně ve 3 ráno
před tím stánkem s tím kebabem a curry, jak z toho vychází. A nebo konec konců, před jakýmkoliv nádražním svítícím okýnkem, který má cokoliv, co se válelo v oleji, alespoň 24 hodin. A ten olej byl vyjetej. Nebo v Praze na Konilovce, myslím. Je to Konilovka nebo Lipanská? To je jedno, myslím, že to je Lipanská asi ta hlavní, taková ta, jak jede podle Viktorky. Teď jsem tam jel tramvají a zjistil jsem, že tam je... To je Seifertova. Seifertka. Tam jeden kebab asi každých 50 metrů. A nekecám, tam jako mineš 3 zastávky tramvajový a kolem, jako mineš asi tak 6 nebo 7 nebo 9 kebabů. Což to, oni obsluhují samozřejmě všechny ty hospody v okolí, ty non-stop bary a tak dále. To je jako to je jasná věc. Každopádně napište nám do komentářů, jestli máte tip na opravdu jako hnusný vokínko, u kterého by si Miloš Zeman pochutnal někde ve vašem okolí, jako opravdu takovej ten jako noční hardcore, dejte nám vědět. Jako, nás by to čistě zajímalo, my to možná potom jako doporučíme Milošovu kuchaři nebo něco takového. To zapíšeme do mobilu, až se budeme někdy vracet v noci Uberem. Ne, ty časy už jsou samozřejmě pryč. To je... Časy, časy jsou... Tyhle ale bývalo časy... na Letné. Když ještě Letná nebyla tak poš, tak tam byl na rohu takový non-stop jídelna, taková non-stop jídelna, kde měli mini řízečky. A to bylo peklo. No, nebo... Nebudu na to vzpomínat. Ondřej, nevzpomínej. A to už nikoho nezajímá. A vy mladí, co jste to nezažili, buďte rádi. Hele, co tam máš dál? Protože jestli ty teďko nic nemáš, tak já mám samozřejmě jako absolutně boží věc, která minulý týden probíhala. A tu bych jako chtěl probrat. A... Hele, mám takovou jenom krátce... Mám tam takový videjko k rakouským volbám teďka, co proběhly. Je, rakouský volby, ano. To je nová zpráva v tuhle tu chvíli je to opravdu jako čerstvá novinka, protože to vyšlo někde před reálně půl hodinou na novinkách, že to vypadá, že v Rakousku skutečně vyhráli svobodní. To znamená náckové. No tak hele, tam jako jestli jsem dobře pochopil, tak v prvních jako vlastně v těch průzkumech byly vlastně jenom jako tam normálně nějaká strana byla asi třetí. Tohle Herbert Kickl, ten jejich novej vůdce, myslím, že vůdce jistě. Jo, oni už měli takhle svého času v 90. letech silný období za Jorga Haidra, korutanského hejtmana, který taky vyhrál volby potom jeden čas, myslím, to je Rakousko čelilo sankcím, které se v něčem téměř blížily tomu, co mělo po anexi Krymu Rusko, přinejmenším. A bylo takový jako hezky odstřižený od zbytku Evropy. Já nevím, nebylo vyloučený z Evropské unie, nebo já si to už přesně nepamatuju, ale já nevím, jestli to vůbec jde, teďka nechci vlastně kecat, ale zkrátka Rakousko bylo hodně odstřiženo od zbytku Evropy. No ono, když se díváš na těch politiky, to jako s tím nechceš asi nějak úplně po to. Vidíš, to jsou takový divný lidi všechno. Víš co, já to říkám, že v Rakousku jo, ty lidi víš co, jako... Já bych tam chtěl, rozmysli si to, já bych tam chtěl jít na dovolenou. Dobře, nedívej se do sklepa, ať budeš bydlet kdekoliv, nedívej se, co mají ve sklepě. Já už takhle jsem tam nejezdil asi 2 roky, co jsem pracoval před lety v Reflexu a v Reflexu vyčel jeden zelený raul, kde bylo to věnováno celý Rakousku a v zásadě Rakousko bylo zredukováno na 2 postavy. Hitler a Fritzl. A nějaký rakouský deník bulvární, takový blesk, to nevím, jestli mají
nevím, nechci, jak se, nevím, jak se to jmenuje, Kronenzeitung? No, New Kronenzeitung. No, no je Kronenzeitung. To myslím přetiskl s překladem a nebylo to populární v Rakousku. Fakt? Ty jsi se stal takhle populární v Rakousku? Jako mě, já jsem ten to nepsal, já jsem s tím nebyl spojený, ale pracoval jsem v tom Reflexu. Ale jsem to trochu paranoidní, říkal jsem si, tyjo, zastavěj mě tam při silniční kontrole, nějak si to dohledaj. Víš co, zavřou mě do sklepa. No nic. A my budeme všichni říkat, kde je Ondřej? No. A budou nám o tebe chodit pohledy, milý Luďku, mám se dobře. Jo, jo, už mám vlastní koupelnu teďka. No, co jsi chtěl pustit k rakouským volbám? Chtěl pustit videjko, který bylo jakoby takový, by byl takový komentáříček k těm volbám. Je to, hned to bude, jo, jestli se mi to povede. To se ti nepovede, já si myslím, že si to nemá šanci povést. Nastává senilní moment a vůbec nevím, jestli se podaří, jestli to bude ten správný odkaz, jo, když tak pustím něco jiného, ale nevadí. Mělo by to být videjko. To videjko bude chodit furt dokola, takže to bude dobrý. Furt nic, jo, kolečka se točej. No, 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 no. Hele, tohle to je taková chvíle, kdy čekáme, až se Ondřevi rozběhne počítač. Ne, tak to nic, to je úplně něco jiného. To je úplně něco jiného, proč se tam neobjevilo? Tohle, to je ale hrozný. Systém, co jste tam pustil? Ono mi to tam neukázalo, to, co jsem chtěl. Počkej, ale... Co jste tam pustil? Teďka to třeba bude. Já jsem tam, to měl být jiný vtípek, jako jak se cítím. A tohle bylo on scale of medieval face, how are you feeling today? To si zatím můžete vybírat. Dobře, hele. Vlaci. Tak já dám svůj věc. Já tady mám... Dej, ale tohle je fakt hezký videjko. Teďka počkej, můžeme to ještě jednou zkusit naposledy. No, můžeme. Naposledy, jo, teďka dáme stop screen a teďka znovu, jo, teď se to tam třeba ten systém to tam už najde, jo. Tak dobře, no, hodně to tam. Tenhle ten systém to občas, ano. Ano. Teď to je ono.